Zdravím a vítejte v naší aplikaci, kde se podíváme na to, jak vyhledat a filtrovat doklady. Představme si, že váš klient potřebuje nalézt konkrétní doklad. Ve webové aplikaci Dokladovna otevřete kartu Doklady a vyberete konkrétního klienta, pod jehož jménem by měl být hledaný doklad uložen. Pokud víte, že nákup, na který se doklad vztahuje, byl uskutečněn například v červenci, můžete použít časové filtry jako datum vystavení nebo DUZP k upřesnění časového období, ve kterém by doklad měl být. Pokud potřebujete rychle najít doklady podle klíčového slova, můžete využít vyhledávací funkce s ikonou lupy. Stačí zadat klíčové slovo a aplikace vám vyhledá odpovídající doklad. Dokladovna nabízí širokou paletu filtrů pro vyhledávání a záleží jen na vás, jak si vyhledávání nastavíte.